Hello Ostrava. The music you're about to hear is made of the waveforms you're about to see. Played back on an oscilloscope. One of these. Děkuji za pozvání a za pěkné uvítání. A přešel bych tedy hned k tomu, o čem chci povídat. Jak už bylo řečeno, já jsem strávil prakticky celý život v zahraničí a toto je v podstatě můj první talk v češtině, takže když něco řeknu špatně, tak nebo, i když je to moje teda mateřská řeč. Takže, jak už bylo řečeno, budu mluvit o Velkém Česku, nebo Big Bangu, jak se tomu normálně říká, a jaký je vztah s tím, co se dělá na urychlovačích a jak se dá takovýhle, teda ne přesně Big Bang, ale Little Bang, my tomu říkáme, nebo Small Bang, malý Česk, dá vyrobit v laboratoři. Co děláme ve fyzice současně? My totiž věříme, že fyzika celá a celý svět je determinovaný těma jistýma zákony. Ať je to na malých rozměrech, kdy teda vznikl velký Třes, tady je 10⁻³, je to v centimetrech, to je 0,3201 centimetru, strašně malý číslo, a až po ty největší rozměry, který je rozměr vesmíru. Vesmír má konečný rozměr, jak vás budu o tom přesvědčovat. A tohle to je vyjádření, tohle to je asi takový odhad, jaký rozměr má vesmír dnes. Tohle to se zkoumá v různých oblastech vědy. Jednak v astronomii, tohle to jsou obrázky z Hubble teleskopu. Hubble teleskop AMS, to je cernovský experiment, který je na orbitální stanici na International Station. A dalších jiných experimentů. A na druhé straně ty nejmenší rozměry se zkoumají taky velkými zařízeními, jako je urychlovač LHC v CERNu, největší urychlovač částic na světě. A to v podstatě souvisí s tím, čím máte větší energii, tím máte menší rozlišovací schopnost. A v podstatě rozlišovací schopnost LHC je někde na úrovni 10⁻⁶ centimetru. Zase to je 0,1601 centimetru. Takže v podstatě můžeme říct, jo, a teďka to, co my normálně pozorujeme hmotu, která je udělaná z protonu a neutronu, protony budou udělány z takzvaných kvarků, co je další podstruktura hmoty, kterou už několik desítek známe, potom z ní jsou udělány jádra, atomy, molekuly a celá normální hmota. Taktéž člověk. To jsou ty normální rozměry. Takže my se snažíme v těch různých vědeckých oblastech rozšířit to poznání na největší rozměry, na nejmenší rozměry a já vás budu přesvědčovat o tom, že to jsou stejné fyzikální zákony a že se zvyšuje tato symbióza mezi tou částicovou fyzikou, teda výzkumem tady, astrofyzikou a kosmologií na té druhé straně toho spektra.
Teď bych začal s něčím, čemu se normálně věřilo, já si o tom povídal, to je fyzika 19. století, takzvaný kosmologický princip. Ten hlásá, že vesmír vypadá stejně z libovolného bodu, než se na něj podíváte. Samozřejmě musíte to brát jako střední hodnoty na nějakým rozměru, protože když se podíváte na sluneční soustavu, tak to se díváte moc blízka. Ale když se díváte zdaleka, vypadá stejně. A potom je takzvaný perfektní kosmologický princip, že vypadá stejně v libovolném čase a v libovolném místě. Dneska víme, že to není pravda, to trošku předbíhám, vysvětlím proč. A co dále víme? Že vesmír musí být konečný v čase nebo prostoru. A to byl první důsledek takzvaného Olberova paradoxu, který spočívá v tom, že kdyby byl vesmír nekonečný, tak na libovolné přímce, která vám jde z oka, uvidíte nějakou hvězdu. A když je teda nekonečný, tak vždycky narazíte na nějakou hvězdu, a to znamená, obloha v noci by měla být tak světla, jako je slunce, protože slunce je taky hvězda. A jelikož toto není pravda, to znamená, vesmír musí být konečný v čase anebo v prostoru. Tak, takhle lidi o tom začali domat. Tohle to je jenom taková ukázka, to je mapa oblohy, rozložení galaxií za Mléčnou dráhou. To, co tady vidíte, to je Mléčná dráha, to je naše galaxie. A vidíte, že je to víceméně rovnoměrné. Takže ten předpoklad, proto lidi si o tom mysleli, že tohle to je stálé a neměnné a tak dále. Teďka, jak se přišlo na tu teorii velkého třesku, na Big Bang? V podstatě, to je velice zajímavá historie, Einstein udělal dvě teorie relativity, jak víte, takzvanou speciální, to bylo 1905. To je v podstatě dneska klasická fyzika, by jsem řekl. A pak uplatnil ty poznatky na zrychlené systémy a na teorii gravitace, to znamená, jak se věci přitahují. A udělal takzvanou obecnou teorii relativity, která by měla popsat celý vesmír. Ale co okamžitě zjistil, že ty rovnice nemají statické řešení. Prostě, že by nějaká soustava existovala neměně v čase. Našel řešení, které nebylo pěkné, jako on ho taky neměl rád a fyzici to neměl rád, že tam přihodil na jednu stranu ty rovnice nějakou konstantu. Úplně ad hoc. To nemělo žádný fyzikální důvod. A prostě, když tam přidal tu konstantu, tak se zdálo, že může dostat statický vesmír. A on sám po Hubbleově objevu, který řeknu později, napsal v nějaké práci 1930, že to byla největší hloupost, kterou udělal v životě. Ale o tom to si povíme dál, protože ona to vlastně nebyla hloupost. Nakonec se ukázalo. No, vývoj šel dál. A protože ti fyzici neměli rádi tento ad hoc Einsteinův jako řešení toho problému, že se tam přidá nějaký číslo, ono to vyjde, tak se zabývali jinými věcí. Friedman 22 udělal základy matematiky, on byl matematik, rozpínajícího vesmíru. Že vesmír není stabilní, není něco konstantní v čase, ale že se rozpíná. Georges Lemaître to byl belgický katolický kněz, to je velice zajímavé, a on navrhl hypotézu zrození vesmíru z prvotního atomu. Z tohoto pak vznikla ta teorie Big Bangu, ale první, kdo to napsal, bylo 27, George Lemaître, protože on si myslel a skutečně to ukazoval, že ani toto Einsteinovo řečení není úplně stabilní, že se to vždycky zvrtne do něčeho a že to nemůže existovat nekonečně v čase. Takže tohle to byl základ toho. A 29 Edwin Hubble, velice zajímavý člověk, Američan, udělal experimentální pozorování, že čím je galaxie dále od Země, on pozoroval galaxie, tím se rychleji od nás vzdaluje. To znamená, to je první experimentální potvrzení, že vesmír není stabilní, že se rozšiřuje. A slovo Big Bang bylo vymýšleno úplně náhodně. 49 George Gamow, což byl taky ruský fyzik, ale on už bydlel v Spojených státech, on dávno emigroval,
on z toho udělal velice pěkný model matematický z té hypotézy Lamétra. A byla v BBC teďka, tenkrát 49-50 se vedly diskuse o tom, jak vypadá ten vesmír. A byly dvě teorie, teda tato Big Bangu a tato takzvaná neměnný vesmír, Steady State Universe. A Gamow chtěl s ním mluvit otevřeně na vysílání v BBC, bylo 49, a v té diskusi, oni seděli přes oceán na obou stranách oceánu, poprvně ale v pejorativním smyslu, Fred Hoyle použil slovo Big Bang, jako vy tam děláte nějakou teorii Big Bang, co je blbost. Jo? Tak vznikl ten název a lidé se hádali o tomhle až do roku 65, pak vysvětlím, či teda je ten vesmír neměnný, anebo či ta Hubbleova pozorování mají pravdu a tak dále. Tady jsou ty původní pozorování Edwina Hubblea, byly publikovány 29, a on viděl teda, že toto je vzdálenost galaxie, to je, jak rychle se od nás vzdaluje. A vidno, čím je to dál, tím se vzdaluje rychleji. Tohle to jsou dnešní měření Hubbleova teleskopu, tyhle ty data, původní práce Hubblea, ty jsou tady, ty černý, to není vidět, protože dneska to měříme daleko dál. A ještě taková zajímavá věc, on je tady, on totiž byl velice dobrý hráč basketbalu a se skutečně rozhodoval, či bude profesionálním hráčem basketbalu, anebo se bude zajímat astrofyzikou, pak se rozhodl, že se bude zajímat astrofyzikou a tím dobře, protože on skutečně položil takový experimentální základ toho, čemu dneska říkáme velký chess, Big Bang. No, k tomu. I když teda se postavíme na tu pozici, že ten Big Bang byl, my stále nevíme, jestli se ten vesmír teda bude rozšiřovat do nekonečna, anebo se obrátí. Od toho závisí takzvaná, jaká je geometrie. Jako normální geometrie je takzvaný plochý vesmír. To je jako, že máte všechny koordináty rovné, ale někdy může být takzvaný uzavřený nebo otevřený. Se dá zjistit tak, že když spočítáte, když je něco má plochou geometrii, tak součet úhlů v trojúhelníku bude 180 stupňů, to se učíte na škole. A když je větší, tak to je uzavřená geometrie, když je menší, tak je to otevřená geometrie. Můžeme udělat takzvanou zakřivenou geometrii. No a od toho to závisí, a to závisí od toho, jak velký ten výbuch byl. Protože když ten výbuch neměl dostatečnou energii, tak ten vesmír se nemusí rozšiřovat do nekonečna a může dojít k takzvanému big crunch, že se to znovu jako vrátí do toho singulárního bodu a bude se to periodicky opakovat. Dneska víme, že jdeme po této cestě, že už se to nebude opakovat, bohužel. Já jsem, ještě když jsem byl student velice mladý, tak tato teorie se mi strašně líbila, protože jsem si říkal, že když se to tak nekonečně opakuje, to znamená, je konečná pravděpodobnost, že jsme tady už byli. Když se něco nekonečně krát opakuje, tak se musí jednou stát, že daný jev se zopakuje. Takže v tomto případě bychom tady byli několikrát za sebou. Bohužel nevíme o tom, protože nemáme jak předat informaci z jednoho toho stavu do toho druhého. Ale je to velice pěkná teorie. Bohužel dneska víme z pozorování, že to není pravda. No, teďka. Takže dneska si to představujeme takhle. Byl na počátku velice dávno velký Česk. Tohleto se nám rozvíjí čas a v této se máme rozměr. Na začátku byla nějaká inflace, velice rychle se rozšířil a pak rozšířuje se dodnes. Dneska víme, že se to stalo, a to víme s fantastickou přesností, vám to ukážu potom, že se to stalo 13,8 miliard let zpátky. To číslo jsem si nechal dokonce vytetovat tady, jak vidíte, 13 miliard 800 tisíc. A tady vám to, moji známí, mají takový nálepky a můžu vám to taky vytetovat, abyste si to zapamatovali, dobře? No a teďka je taková velice zajímavá věc.
Co se stalo 380 tisíc roku, co je strašně malý číslo v porovnaní s tomhle. Tohle to musí být logaritmická skála, abyste to vůbec viděli, protože to je prakticky hned po tom velkým třesku. Co se stalo tehda je to, my říkáme, že vesmír se stal průhledný. Předtím nebyl průhledný, proč? Protože elektrony a protony a další jádra, v podstatě jenom helium, který tam tehda bylo, nebyly svázány spolu. Bylo to v podstatě něco jako plazma. Oni se hýbali tyhle ty elektrické náboje nezávisle od sebe. A přesto se elektromagnetická vlna, tedy světlo, se přesto nedostane. Takže my, i když pozorujeme ten vesmír nějakýma sondama, které mám tady dvě, tak my vidíme jenom, co se stalo od této doby. A co se stalo předtím, nemáme šanci vidět, protože vesmír je neprůhledný. Okay? Takže, zapamatuju se si těch 380 tisíc roku a to, co se stalo předtím, můžeme se naučit jenom s pomocí těch urychlovačů, kde studujeme a snažíme se znovu udělat ten třesk, ne tak velký, jak byl tenkrát, a pochopit, co se dělo předtím a proč to přivedlo k tomuhle. No, a po tom velkým třesku nastávaly takzvané fázové přechody a jedna z těch předpovědí tohoto modelu a dneska v podstatě experimentálního faktu o tom velkém třesku je poměr různých prvků, jaký máme, jaký dneska vidíme ve vesmíru. Máme 75% vodíku, 25% helia a potom zlomky, velice malé zlomky ostatních prvků. A to je kvůli tomu, to se dá velice jednoducho spočítat. Tohle to je čistý proton, ten je stabilní. Tohle to je proton s neutronama. Neutrony víte, že když jsou volné, tak se rozpadají. Tak jich proto je o něco méně, takže tohle to vzniklo. A všechno ostatní kvůli vazebním konstantám se udělalo ve velice malém množství. A tohle to bylo spočítáno velice přesně a přesně to sedí s datama. My totiž tohle to měříme strašně přesně ze spektrálních čár. Počet prvků kudy kam, to je změřeno velmi přesně. A to je první věc, která sedí s tou teorií Big Bangu. Fajn. Další předpověď Big Bangu byla potvrzena úplně náhodně. To je takzvané kosmické mikrovlnné pozadí, někdy se tomu říká reliktní záření, a to je to elektromagnetické vlnění, které se osvobodilo v ten moment 380 tisíc let po Big Bangu, kdy se stal průhledný. A ono k nám jde pořád. Ono je v tepelné rovnováze s celým vesmírem, postupně to chladne. Když se to osvobodilo, tak to, a mám to tady, mělo 3000 stupňů, dneska má 2,7 stupňů Kelvina, to znamená minus 270 stupňů teplota vesmíru dneska. A bylo to pozorováno těma dvěma pány, kteří dělali něco úplně jiného. Oni totiž dělali v Bell Laboratories a Bell Laboratories tehda zkoumali, jestli neexistuje nějaký pozadí, chtěli totiž vyzkoušet přenos televizních signálů přes satelit, co je dneska běžná věc, každý to umí. Ale oni se báli, že co, když je tam nějaký pozadí ve vysokofrekvenční pozadí, tak si udělali takovouhle antenu a měřili, co je. A zjistili, naměřili spektrum černého tělesa 2,7 stupňů Kelvina, který jde izotropně z každého směru a prostě obrovský pozadí, který tam je, 1964. Oni nevěděli, co to je, oni to opublikovali. Až potom, když to někdo četl, asi za rok potom, říká, pro boha živého, však to je, co v tom Big Bangu spočítali, v tom teorii velkého třesku, že to musí teda vyletět v té době 380 tisíc let, ochladit se a že to musí být všade izotropně. Takže ti to naměřili. Oni pak za to dostali Nobelovu cenu ten příští rok, když někdo teda přišel na to, že ono to je fantastický fyzikální jev.
No a kvůli tomu v tom celá ta diskuse mezi tím neměnným vesmírem a tím rozšiřujícím se vesmírem skončila v 65. roce, kdy se zjistilo, že tohle to existuje. No ale dneska my z toho víme fantastický věc. Dneska máme měření z několika sond, který se obyčejně posadí do takzvaného Lagrangeova bodu 2. To je bod, kde je stejná přitažlivost Země a Slunce. Je Lagrangeov bod 1, který je na druhé straně, ale Lagrangeov bod 2. Proč? Protože on tam pěkně sedí a s tím systémem se pohybuje a tady je ještě stínený od Slunce, protože je zakrytý Zemí. A ten mapuje celou oblohu a dívá se na to reliktní záření, na to pozadí. A z toho můžeme vydedukovat fantastické věci a přesně změřit tyhle ty věci, když se to stalo, ten Big Bang a tak dále. Tady je takový artistic view, Země, Měsíc, Slunce za ním a tento sedí v záclonu té městě, to je ten Planckův. Toto jsou výsledky toho měření. Tam je počíš v tom, že ono to vidí naši galaxii, tohle červený, to se musí nějakým složitým způsobem odečíst, tady je to pak vyčištěný. A tyto různé barvy, to jsou fluktuace, já jsem říkal, že to má asi 2,7 stupňů Kelvina, to je to minus 270 stupňů, ale to má fluktuace na úrovni jedné desetitisíciny, jedné stotisíciny. Ty fluktuace, a ty nám říkají o spousty věcech, právě toto měření těch fluktuací. Tohle to je dost komplikovaný, to vám nebudu vysvětlovat, jak se tohle dostane. Co je tady důležitý, že na dipolový moment, kdyby nebyly žádné tyhle ty fluktuace, tak by to měření bylo jako kruhově symetrický. A dipolový moment říká něco, že to není kruh, ale je to elipsa, že to záření z jedné strany svítí víc a z druhé strany míň. A to si můžete představit, to je kvůli tomu, že Země se vůči tomu systému, kde se stal ten velký třes, pohybuje. Takže z toho, my tomu říkáme druhý moment, no, můžeme změřit rychlost Země vůči tomu původnímu systému, kde se to stalo. Pěkné měření. Z jiných věcí, to jsou ty další momenty, můžeme změřit. Tenhle ten výsledek byl 13,75 s fantastickou přesností, to je stáří vesmíru. Totální hustota vesmíru, tohle je normalizováno na nějakou konstantu. Když je jedna, to znamená, ten vesmír je úplně plochý. To je, co jsem říkal, či je zakřivený, ne, jsme skoro úplně. Hubbleova konstanta, to je, co poprvně měřil Hubble, jak se tedy zvyšuje ta rychlost galaxií, to vzdalování od nás z jejich vzdálenosti. A průměrná teplota, to má ty fluktuace na té úrovni 10 na minus 4, 10 na minus 5, je 2,725. Těch sond bylo několik, měli různé. Poprvně tato sonda NASA viděla náznaky těch fluktuací, proto se dělali, ty experimenty opakovali. Tohle to byl ten Wilkinson Microwave Anisotropy Probe. A teďka nám, myslím, ještě stále koluje evropská sonda Planck, která má ještě lepší rozlišení, takže ty měření jsou dneska ještě přesnější. A jenom to potvrzuje dál, dneska ta nejpřesnější, podívejte se na tu přesnost, to je fantastické. Věk vesmíru víme dneska s takovou přesností. No. Ale velice zajímavá věc. My teda víme, jaká je hustota té hmoty, jaká je to, ale co se zjistilo, na to byly nějaké původní předpoklady, z čeho se skládá hmota ve vesmíru. Tak normální atomy, z čeho jsme my a všechno, je jenom něco méně než 5%. Pak existuje něco, co nevíme, co je, a tomu se říká temná hmota, ale to jsou asi nějaké částice nebo něco takového. Ale největší část, přes 70%, okolo 70%, je něco, co absolutně nevíme. A tomu se říká temná energie. Jako ty předpoklady o tom máme, že to je nějaká energie vákua. Vákum totiž nemusí být něco úplně prázdného. Vákum ve fyzice je definovaný jako stav s nejnižší energií. A nejnižší energií může být, i když tam něco je. A dneska máme takový teorie a dokonce víme, že v silných interakcích všude tohle to musí tak být. A takže si to představujeme tak, že
že existuje nějaká taková temná energie, která je většina hmoty ve vesmíru a ta působí, že ona, ta temná energie chce rozšiřovat tak vesmír. To je jako nějaká tekutina ve vesmíru, která vám působí to, že roztlačuje vesmír. Teďka, jak vidíte, v té době 380 tisíc tam vůbec nebyla. Totiž to je ve váku a čím větší je vesmír, tak větší část hmoty spočívá v té energii vákua. Když je vesmír ještě malý, tak tam v podstatě není. Jenomže ona způsobuje to gravitační síla. Chce tu hmotu přitáhnout k sobě a teda skončit ten Big Bang, zastavit ho. Ale tato ta síla rozpínání té kvapaliny v tom váku působí proti. A teď jde o to, kdo vyhraje. Jestli ten vesmír se stane dostatečně velký na to, ten výbuch byl dostatečně silný, že převýší ten tlak toho vákua. A co my víme, že asi před 7 miliardy lety, teda v polovici vývoje vesmíru, tato síla převýšila a vesmír zrychlil své rozpínání. A proto víme, že už k tomu crunchi nikdy nedojde. Naše rozpínání se ještě zrychluje od teďka. Do 7 miliard let se zpomaloval kvůli gravitaci, ale pak zachvátil takový rozměr, že tady ta síla roztahování to převýšila. To se stalo. No a teďka k Einsteinovi. Tohle to je přesně, co dělá ta Einsteinova konstanta ad hoc. Kdyby ta temná energie byla nula, tak Einstein měl nakonec pravdu, že to byla blbost, co udělal, ale protože není nula, ale je velmi malá, my víme, že Einstein to v podstatě vymyslel dobře, ale příčinu toho dneska nevíme, to je jedna z nejvážnějších otázek fyziky, co je to ta temná energie. Tohle, to, co jsem vám říkal o té energii vákua, to je taková nejpravděpodobnější spekulace, která existuje. Okay? No, takže, abych skončil tuhle tu část o velkém Česku, 27 první hypotéza, 49 solidní teorie, tehda vznikl ten název. Ty spory se vedly do 65. kvůli tomu, že 64 viděli to reliktové záření a 65 někdo napsal, však to je ta hlavní předpověď té teorie velkého Česku. 2003 jsou ty první výsledky Big Bang a proto já říkám, že W mapu, že v podstatě velký Česk je experimentální fakt, jako my už se s tím nemůžeme nikam dostat. No a dneska je to tak populární, že znáte všelijaké věci, jako určitě se díváte na seriály, komerční banka nechává tisknout Visa karty s tím, dokonce košická ryba má teorii velkého treska, to je jako rybí salát treska. Můžete si to najít na webu. No, teďko, co my víme z té druhé strany? Z té druhé strany máme takzvaný standardní model. My víme, že všechna hmota kolem nás je sestavená z U kvarku, D kvarku, už jsem říkal něco o kvarčík a elektronu. My všichni, všechno, co vidíte, to jsou takové cihličky základní té hmoty, U kvark, D kvark. Kvůli čemu si, máme nějaký idej proč, celá ta struktura se opakuje ještě dvakrát. Teda máme, my tomu říkáme, že máme 3 generace, máme těžší kvarky. Tyhle ty hrali fantastickou úlohu v těch prvních zlomcích sekundy po Big Bangu. Jinak by ten svět nevypadal. Jinak by tady v podstatě nebyl. My tohle to potřebujeme, nevíme, jak to vzniklo, ale ty se rozpadají tak strašně rychlo, že v přírodě neexistují. My je znovu můžeme vyrobit na urychlovači, což děláme, proto víme, že existují a důležitá úloha byla úplně na začátku. Ale my všichni jsme z tohohle všechno. Tohle to jsou nějaké částice, které přenášejí síly a tohle to je nějaká částice, která dává hmotu všem částicím, která byla objevena nedávno v CERNu. Co nevíme je, kdo přenáší gravitační sílu, i když známe gravitační sílu nejdéle, oni víme nejméně. Tohle se zkoumá teďka, jako ta největší urychlovač na světě je LHC v CERNu. Jsou tam 4 hlavní experimenty.
tohle to je co, kde já jsem teda dlouhé roky pracoval. Tady jsou ty základní parametry. Tunel 27 km, 100 metrů pod zemí, strašně moc protonů, strašně vysoká energie. Okay? Jo, takhle toto vypadá. Já tady mám poznámku po sebe, už tady kolega na mě díval, aby jsem to zrychlil. Karle Accelerate. To je ten tunel, co to tam vypadá. Takže na co se díváme? Jak jste viděli, tam byly napsané hmotnosti v nějakých divných jednotkách MeV, ale to není důležité, těch kvarků. A hmotnost protonu v těch jednotkách je nějakých kolem 1000 i neutronů. A hmotnost těch kvarků byla kolem jednotky MeVu. Jak je možné udělat z těch kvarků něco, co váží stokrát tolik? V podstatě ty kvarky uvnitř mají tak 1% hmotnosti toho celé. No to je podobný, jako když dáváte dohromady jádro. To jádro je taky má nějakou vazební energii a proto se nerovná hmotnost toho, z čeho je to složený, ale tady je to fantastický faktor. Takže ta hmotnost je v podstatě v gluonovém poli. Tím, jak se to je ta vazební energie. A ty kvarky jsou tam uvězněny uvnitř těch protonů a neutronů. No a to nás vede k myšlence, že když je teplota strašně vysoká na tom začátku toho Big Bangu, dá se spočítat víceméně, že do takového času 10 miliontin až 100 miliontin vteřiny, ty kvarky nebyly uzavřené v těch protonech a neutronech, že to se stalo až potom. A předtím existovala takzvaná fáze kvark-gluonová plazma, že ty kvarky byly osvobozeny a lítaly si tam volně. A tohle je fázový přechod, který můžeme studovat na LHC a to i děláme. A to je fázový přechod, který nastal, jak jsem říkal, miliontiny vteřiny po tom velkém třesku, velice blízko. Předtím byly jiné fázové přechody, o které taky studujeme. A to je ten výzkum, co tato studium na urychlovačích dává tomu celému chápání vesmíru. No, tohleto je takový zjednodušený popis toho Higgsova mechanismu, což je taky nějaký fázový přechod. V podstatě my víme, že z té speciální teorie Einsteina, že všechno, co má nulovou hmotnost, se musí hýbat rychlostí světla jako foton a všechno, co má hmotnost nějakou konečnou, se pohybuje pomaleji. No a celá ta teorie toho Higgsova pole je v tom, že Higgsovo pole udělá takzvaný vákuový kondenzát, co jsem říkal, to je jeden z těch kondenzátů. A teďka, když ty částice původně s nulovou hmotou letí přes to, tak oni interagují s tím kondenzátem a ten kondenzát je zpomalý. A když je zpomalý, oni nadobutou nějakou hmotnost. Takhle ty částice dostanou hmotnost z toho Higgsova pole. Tady je to znázorněno na různých potenciálech, jak přijde k tomu fázovému přechodu. Když ten potenciál nemá minimum, jako už tady, tak vznikne takzvané spontánní narušení symetrie, že ten vesmír se svalí na nějakou stranu a tím pádem přijde k narušení symetrie. Částice dostanou hmotnosti. A to je ten jeden z prvních fázových přechodů. Ty fázové přechody, to je známá věc, to je to samé jako mezi vodou a vodní párou, to jsou takzvané fázové diagramy, teplota. A to děláme to samé teďka po tom Big Bangu. Díváme se, kolik máme baryonu a teplotu. A my víme, že dosahujeme teploty několikrát 10 na 12, což je milion milionů, na to neexistuje, milion milionů stupňů. Okay? Je to něco jako, zase my máme jiné jednotky, aby jsme neříkali pořád milion, milion a tak dále, tak máme lepší jednotky. A tam dochází k tomu fázovému přechodu mezi tou kvarklunovou plazmou, která byla předtím, ty volné kvarky, a se převedou na ty protony a neutrony, se zdrtnou. A pak ty protony a neutrony za 3 minuty, z nich se stane helium a tak dále. Okay? Což je další fázový přechod. Ale tohle, co teďka právě studujeme na LHC, je tenhle ten fázový přechod. Tady jsou ty první body z toho, víme to změřit pěkně.
A v podstatě celá evoluce je řetězec spontánních narušení symetrie těchto fázových přechodů i zrození jako živých bytostí. To je poslední v tom řetězci těch fázov, těch spontánních narušení symetrie. No, studuje se to na tomhle detektoru, už nemám tolik času, aby jsem vám říkal. Fotku jste možná viděli tady někde toho. Je to asi 15 metrů vysoký, 15 metrů dlouhý, je to 100 metrů pod zemí. Má různé části, to vypadá jak cibule kolem toho, tam vlétají v těch dvou troubách. V tomto případě olovo na olovo to děláme, nebo to je lepší na tyhle studia. Jsou tam různý subdetektory. Tady je... A už nám to zase nefunguje. Dneska ráno to fungovalo. Tady je taková simulace, co se stane. To nalétají na sebe dvě srážky. Dvě jádra olova. Může mi někdo říct, proč ty před tou interakcí nebyly kulatý, ale byly takový sploštěný disky? Ví to někdo? Jak to začalo nalétat do sebe, tak to byly v podstatě dva disky letěly do sebe. Možná to pustíme ještě jedno. Dobrý. To jsou různé částice. Můžeme to pustit ještě jedno? To byla taková otázka do publika. Vidíte, jsou sploštěné disky. Ví někdo, proč je to tak? To je speciálně Einsteinova teorie, když se něco hýbe strašnou rychlostí vůči pozorovateli, i když ve své soustavě je to kulatý, tak se to kontraktuje, ta délka. Takže z mého pozorovatele, když to letí jak skoro rychlostí světla, tak ono se to splácne takhle. Kvůli tomu před interakcí jsou takhle splácnutý a potom tohleto z toho fireballu vyletí nádherně. A my děláme to samé, co dělají ty astronomové s tím W-mapem. Díváme se na to rozložení. Ten detektor to mapuje, jak ty kosmické sondy mapují to nebe. Takže tohle to se dělá, dobrý. No a co jsme naměřili, dva výsledky. No, to jsou nějaké fotony, přímé fotony, jsou vysokoenergetický světlo, když chcete. Tak my ho měříme a z toho se dá naměřit teplota, jakou jsme dosáhli v laboratoři. Tohle to je v těch mojich divných jednotkách, ale je to několikrát, milionkrát, 10 na 2, milionů stupňů Kelvina. Tohle to byl výsledek předtím, takže jsme se dostali do Guinnessovy knihy rekordů, nejvyšší teplota udělaná člověkem v laboratoři. Okay. No a další výsledek, který byl velice zajímavý, měří se, co ta látka je, ta kvarklonová plazma. Je to něco jako plyn? A ukazuje se, že to je v podstatě ideální kvapalina. A to se nevědělo předtím. Tady idealita kvapaliny je dána viskozitou, teda nějakým vnitřním třením. Tak tady je například voda. Jak vypadá? Voda není moc ideální kvapalina. Tekutý helium je mnohem lepší. Je tohleto. No a tohleto je tak kvarklonová plazma. V podstatě jsme na nějakým kvantovo-mechanickým limitu. Absolutně ideální kvapalina, která teče bez tření. No, tím skončím. To jsou takové ty první výsledky, které z toho máme. A chtěl jsem vás tedy přesvědčit, že tyhle ty experimenty pracují a v podstatě dělají ten malý křesk znovu v laboratoři. V podstatě udělají zpátky to, co kdysi v malém měřítku, ale můžeme potom z toho vyvedit důsledky, co se stalo na té úrovni miliontiny vteřiny po velkém Česku. OK, děkuji vám za pozornost. Tak já jestli můžu vyzvat k jedné otázce, teď rovnou a potom, když budete mít nějaký zájem zeptat se nebo pobavit se hloubš, tak chyťte pana doktora Šafaříka osobně. Já jsem se chtěl zeptat, když jste vytvořili tak vysokou teplotu, tak byste to museli vytvořit v něčem. Jestli to říkám správně. No, ve váku. Ve váku. Ano. A to váku, ale to váku taky bylo něčem. Znamená, když dosáhnete teploty, tak jak dosáhnete teplotu ochlazení? Nebo...
velice jednoduše. To se stane v zrážce dvou jader olova, který má rozměr řádově 10 fermi. Fermi je 10 na minus 15, to je strašně maličké. Oni se zrazí. To celé je v těch vákových trubicích, které mají rozměr 5 cm. 5, jo, přesně. To se stane a celý ten se vytvoří tato teplota, kterou my změříme z toho spektra, jenomže to se rozpadne za dobu 10 na minus 22 vteřiny. To je strašně, to je to samé, jako vesmír měl tuhle tu teplotu, nějaké miliontiny zlomky vteřiny po Big Bangu a dneska má vesmír 2,7 stupně. To se exponenciálně rozšiřuje a tím to chladne. Tím rozšířím. Je to ten jistý princip jako velký čas. Tak, děkuji za otázku. Další teda osobně s panem Šafaříkem.